Děčíně a Litoměřicích odstartovalo mistrovství republiky krajských výběrů hráčů U15. Hrát se bude od čtvrtka do neděle. Systém celého turnaje je ten, že jsou dvě skupiny po 7 krajích a systémem každý s každým. A první z každé skupiny budou hrát finále, druhý z každé skupiny budou hrát o třetí místo. Turnaj je samozřejmě pro hráče jedním z vrcholů jejich dosavadní kariéry. Z tribun navíc se zápasy pozorně sledují trenéři mládežnických reprezentací i regionální trenéři. Asi je to pro ně ta největší událost v jejich dosavadním hokeji. Střetávají se tady ti nejlepší kluci ze všech krajů z celé republiky a my jsme samozřejmě rádi, že v této době se to vlastně vůbec uskutečnilo, že se tady ti kluci můžou potkat, poměřit se a v podstatě ukázat své umění a zabojovat do dalších výběrů toho programu VTM, který bude pokračovat v únoru, tedy do těch výběrů Západ, Střed, Východ. Kam ho řadíš? Je to prostě mistrovství republiky, hraje se o medaile. Určitě, na první místo určitě. Porovnáme se tady s nejlepšíma klukama a uvidíme, kdo tady vyhraje, tak je nejlepší prostě. Jsou tady všichni trenéři reprezentačních výběrů, Míra Přehrost jako šéf skill coachů a je tady Geffy jako z akademii, takže spousta trenérů nebo spousta odborníků ze svazu. Máme to rozdělený, že dneska jsme polovina tady, polovina v Děčíně, zítra se vyměníme a třetí den potom už si zvolíme každý, kde chce být, tak aby jsme všichni viděli všechny kraje, alespoň dvakrát v akci. Jsme tady jako skauti, pozorujeme vlastně všechny ty kraje, nejenom ty svoje, které známe, ale i ostatní vlastně a typujeme hráče a pak de facto se to dává ke zpracování dál a dělá se z toho částečný výběr těch hráčů. Nad turnajem se vznášel otazník kvůli současné covidové situaci. Nakonec se ale utkání rozběhla podle plánu. Všichni se nás ptali, bude se to konat, dáte to vůbec dohromady. My jsme s tím od začátku tak nějak počítali, doufali jsme v to, věřili jsme tomu. A poslední 3 dny příprav byly dost krušný z toho pohledu, že jsme několikrát přepisovali soupisky týmu, upravovali jsme rooming listy, takže vlastně ve finále až poslední a aktuální soupisky, ve kterých týmy nastupují, jsme dostali až dnes v 7 ráno. Úspěšný vstup do turnaje zaznamenali hráči Libereckého kraje, kteří po zahřívací první třetině dokázali jasným rozdílem přehrát Pardubický kraj. Ale tady zase, víme i čas, si vleče vteřiny, nemusíš za každou cenu hrát ten souboj, že to jenom jistíš, 3 vteřinky. Teď zvládnem tu čtyřku a jdeme dál. No? My jako Liberecký kraj to máme postavený víceméně na hráčích Bílých tygrů, že i z tohohle hlediska je to pro nás extrémně těžký turnaj a opakuju se o to víc, se na to těšíme porovnat se s krajem, který jsou složený právě jako výběry, jak jsi říkal a je to super akce pro všechny ty zúčastněný a zatím to, jak se to rozjíždí, je to moc pěkně zorganizovaný i v téhle době, takže jsme rádi, že tady můžeme být. V zápase zářil Imrich Maxin, který dal v utkání 3 góly, 1 dokonce v oslabení. Tak jak vyhodili náš obránce puk, golman to chytil, já jsem objel bránu a dal jsem mu tam do víka, takže za mě dobrý gol. Liberecký kraj porazil Pardubický kraj 6-2 a před dalšími zápasy si jeho hráči zvedli sebevědomí. Byl to super zápas, jsme rádi, že to vyšlo i s tím, že teda to dopadlo výhrou pro nás. Na druhou stranu první třetina byla taková, že mi kostrbatá, asi od dvou týmů, trošku nervozita, pak se šlo do kabin a od druhé třetiny musím pochválit celý náš tým, jak k tomu přistoupili, šlapali, makali a říkám, máme rád, že jsme vyhráli. A tenhle turnaj je tak náročný, že půjdeme zápas od zápasu a uvidíme, jak to dopadne. Ale parádní vstup. Pro nás důležité vyhrání, dobrá úspěšnost a doufám, že další zápasy vyhrajeme, ať to je stejný. Nejideálnější jsou hráči, kteří prostě v něčem nějaké dovednosti vynikají. Ať je to bruslení, ať je to držení kotouče, přehled té hry. Samozřejmě ten hráč nebude komplexní, že bude zvládat úplně všechno. Jo? Proto jakoby koukáme na to, čím nás ten hráč zaujme. Výsledkový servis, všechny aktuální informace z turnaje najdete na hokej.cz. Videoreportáž pro vás připravíme i ze závěrečného dne, kdy se bude hrát zápas o bronz a finále. Moc se mi líbilo, jsme se oklepali po té první třetině a po té druhé části to byla parádní jízda, parádní nasazení od těch hráčů a teďka, když jsme vstoupili vítěz na turnaje, sice nemůžeme být z toho moc nahoře, ale ani moc dole, že dobrá práce.